České dráhy musely od půlnoci přenechat asi 5% přepravy soukromým dopravcům a někteří z nich měli potíže. Tohle ráno je v Mostě jako vždycky. Ale to je jen hala. U peronu stojí úplně jiné vlaky než včera, i když jeden tady právě postrádají. Nakonec za chvíli dorazí prázdný, bez cestujících, tažený jinou jednotkou stejné firmy. Nejdřív se nikdo bavit nechce. Pak ale dorazí inspekce krajských úředníků i s náměstkem hejtmana. Převodovka, něco. Aha. Spravili to a nepovedlo se to stejně. Takže se to asi otáhnete někam, ne? No, čekám na mechanika, až přijedu. To posoudí znova, je problém a budu se prostě vyšet. Jsou na cestě sem. Spokojenost? Myslím si, že společnost RegioJet si vyzkoušela alespoň nějaké nasadit zálohový vůz. Ten tady nyní čeká, bude připraven hned vyjet na další jízdu. Mezitím přichází zpráva, že na trati u Chomutova uvízl i další vlak RegioJetu, zřejmě právě ten, který přitáhl neschopný motorák. Za ním jel tento rychlík ČD. Nabral kvůli tomu zpoždění skoro hodinu. Cestujícím se určitě omlouváme za tento nepříliš teda povedený start, kterou už teď posílili ten tým techniků o další posily z Prahy i zítra. Prostě budeme tu situaci intenzivně řešit. Na klíčové lince z Brna do Bohumína přitom změna dopravce proběhla bez větších problémů, stejně jako v okolí Letohradu. Tady přitom potíže čekala i sama firma. Společnost Leo Express nezměla na Orlicko-Ústeckém nádraží připravené i dva náhradní vlaky. Ty sem přijeli až ze slovenského Humeného. Motoráky z počátku 80. let si půjčila od muzejního spolku. Přijeli až v noci a personál na nich zůstával celý den v pohotovosti. Stejně tak firma zrušila i některé komerční spoje a jeden z pěti černých vlaků měla v pohotovosti v Letohradu. Nakonec ale vyjeli hlavně plánované stroje. Nejkurioznější vlaky tak vypravila Arriva. Dvě ze zhruba 30 souprav tvořily skoro 50-leté lokomotivy, půjčené od nákladních dopravců a se starými vagóny. Na řadě míst je pořád znát silná improvizace. Patrné je to i na téhle odjezdové tabuli z 80. let. Nejsou na ní názvy dopravců a místo těch černých políček má být nápis Litoměřice. Jenže ho nestihli doplnit. Kolik třeba procent lidí ví o tom, jaký lísek se má koupit? No, míň jak půlka určitě. Já jdu z Jirkova, tam docela měli zmatky, no. Do konce roku určitě přepravíme i cestující, pokud se prokáží jízdenkou Českých drah. Vyslovený kolaps dopravy nikdy zatím nenastal. Zítra to budou mít dopravci ještě o něco těžší. Cestujících bude víc a tratě plnější. Krajské redakce a Jan Beránek, Česká televize. Na některé regionální železniční tratě dnes poprvé vyjeli soukromé společnosti, které by měly konkurovat Českým drahám. Na velkou oslavu revoluce v železniční dopravě to ale zatím moc nevypadá. Řada spojů nabírala zpoždění a některé ani nedojeli. Cestující si stěžují na potíže při přestupech, na staré vozy i na problematický nákup jízdenek. Omlouváme se za zpoždění vlaku. Hamrek jsem čekala 25 minut a teď mi to ujelo na Liberec. Tak teď co mám dělat? Teď tu budu hodinu stát? Rozčiluje se žena, jejíž souprava se zpozdila kvůli rychlíku z Prahy. Ten nakonec přijíždí do cílové stanice s 18-minutovým zpožděním a je adeptem na nejbizarnější spoj dneška. Tenhle soukromý vlakový spoj na trati Praha-Tanvald připomíná spíš než rychlík takovou retrojízdu. Ne. Vůbec to nefunguje, je to strašný. V tom vlaku je strašná zima. Netopilo se. Přijeli jste včas? Ne, zpoždění. Teplota uvnitř kupé je prakticky stejná jako venku, tedy 3 stupně nad nulou. A uvnitř máme pocit, že se tu natáčí film ze 70. let. Když si lidi chtějí umýt ruce, tak jim ani voda neteče tady. My se za vzniklé komplikace omlouváme, cestující nebudou platit jízdné. A tyhle zmatky jsou z Pardubic. Asi neodjedu, my v tom bordel. Ne, tak se vrátíme, musíme zajtra. Tahle dvojice z Ústecka čekala na vydání jízdenky 30 minut. Ta průvodčí to neuměla nějak natisknout, takže my jsme dneska jeli z Ústí do Ústí. O komfort přijdete při přestupech, třeba na cestu z Tišnova do Vsetína musíte mít u sebe hned jízdenky 3. Také pokladny soukromých dopravců se stávají terčem vtipů. Ne všude to bylo ale špatné. Řada dopravců nabídla moderní, pohodlné vlaky s připojením na internet. No na čas a všechno v pohodě. Ale je to mnohem lepší a příjemnější a pohodlnější. Velký části velká improvizace, na druhou stranu se to dalo poměrně očekávat, protože dopravci měli velmi krátkou dobu na to se připravit. Tedy jeden rok. Ivan Berka a redakce Televize Nova.